sazbu a ona takhle zatáhne za ten drát, tak automaticky se sníží inflace, takhle to nefunguje. Pokud někdo říká, že automaticky zvýšení úrokových sazeb automaticky dojde ke snížení inflace a neřekne, že k tomu má dojít tak, že se zabrzdí ekonomika, tak prostě lže. Takový drátek tady neexistuje a teďka se jenom musíme shodnout na tom, kolik toho poklesu to bude stát, abychom snížili tu inflaci o daný procentní bod. A při poptávkové inflaci je ten převodní mechanismus mnohem přímější, protože jakoby tou vysokou úrokovou sazbou řešíte skutečně ten problém, že je tady najednou nějaká vyšší poptávka, vy tou úrokovou sazbou snížíte a tím pádem automaticky působíte na to snížení toho problému, který vede k tomu zvyšování cen. Pokud budeme ještě ve fázi té nabídkové inflace, tak tam, ano, bude to fungovat taky přes tu poptávku, protože jinak úrokové sazby nemůžou fungovat než přes tu poptávku, ale bude to jako ne dbání se pravou rukou zelený rukou, ale snad pravou nohou. Ve smyslu, že potom ta vyvolaná poptávkový úklon musí být tak velký a ten propad ekonomiky musí být tak velký, aby jste tu poptávku snížili ještě pod tu sníženou nabídku. A to už je potom ta efektivita takového konání vzhledem k ostatním alternativám, co ta centrální banka má, už potom je mnohem menší. Čili ta debata tady není o tom, že vysoké sazby fungují nebo nefungují. Ale ten Volcker, kterého zmiňujete, k tomuhle všemu přistoupil až v momentě, kdy ta původně 70-ková nabídková inflace se skrze mzdové požadavky přetavila do 80-kové, ve smyslu 80. let, poptávkové inflace. A tam už skutečně už jsme vlastně zpátky ve standardních učebnicích, které tady 50 let, řekněme, fungovaly od té minulé energetické krize. A tam už skutečně můžeme hovořit o tom, že ta výkonnost úrokových sazeb na inflaci bude vyšší, než zatím podle všeho jsme pořád v té nabídkové fázi, kde velká část té inflace, řekněme většina, je právě těmi nabídkovými faktory. A shoduju se, že to je nejenom energetika, ale je to taková ta dokonalá bouře ještě s covidovými následky nevýhody a podobně. Čili ano, na Volkra, v ideálním případě vůbec se to do té poptávkové fáze nepřeklopí a tím pádem na toho Volkra nebude muset přijít. Ale zase zkušenost na poslední věta z Ameriky ukazuje, že žádná poválečná inflace vyšší než 5% v Americe nebyla zkrocena bez recese. To je jediný způsob, jak historicky. Ale no, tak vyvolání, já bych spíš reagoval na ten druhý část otázky, a to je, že se první spotřeba, proč se první spotřeba? Tím, že budou vysoké úrokové sazby na spořících účtech? Spíš ne, bude to tím, že prostě budou vyšší sazby na hypotékách. Lidi budou muset hypotéky dál splácet, protože budou ty bydlet. A tím pádem větší část těch měsíčního disponibilního příjmu prostě poteče do bydlení. Že už to nebude 40%, ale 60 nebo 70. A s tím zbytkem bude ta domácnost muset nějak jako vystačit. Jsem pak chtěl dodat něco, ale už jsem to zapomněl. My to vidíme na tom hypotečním trhu, co se tam odehrává, přesně ty poklesy, jak se korespondují s tím, co říkáte. Ještě k tomu bude, to bude ještě druhá zábavná věc. Tam jsem jiné, jak si říkal, že se zopakuje rok 2008-2009. A vidím tady kolegy, s kterým mám seznam poměrně dlouho. Tak už je teď vidět, že se opět pozastavuje prostě development, výstavba bytů. To znamená, že to bytová, nechci říkat krize, ale ta nesnadná situace na nemovitostním trhu bude dál pokračovat, protože prostě se teď už zase výstavba odpoví. Nejenom, že teď spadly prodeje a spadly 80% jako hypotéky, to se asi dalo čekat, když budeme zase za 2 na 7, tak jasně. Ale za to přestává development nový, a ve svým podstatě se to opakuje, to, co se stalo ve 2008-2009, taky tady se prostě zastavil hypoteční. Samozřejmě i kvůli jiným důvodům, zvýšily se úrokové sazby, ale banky přestaly financovat developerskou výstavbu a plus pak máme ještě v Čechách, které velmi mé výhledné téma, představitelný zákon vůbec. To je velmi dlouho, třeba i 10 let a možná by se něco do toho dostavilo. Takže... Myslím, že ty úspory těch domácností budou vyvolené tím, že ta
jenom je tam nejnovější čísla splněný ze staťáku, zahájené nové byty v bytových domech, to jsou ty určené pro trh, protože hodně nedomluví často, už si někdo staví, protože neže bude na trh. To znamená, ten nejefektivnější, nejnovější způsob výstavby nových bytů v porovnání zase září versus září, minus 68%. Je to shodou okolností, přesně ty 4 měsíce, to klesá v